tvrdé lokty. A teď. Tak za pět. Ale ty tam sežral tvrdý lokty. Zatáhl za záchranu brzdu, když se chytil svého soupeře. Uvidíme, co s tím udělá, ale sežral opět. Hák od Honzy Janky a znova opět inkasuje a teď pokus o... Ne. Teď je to hodně jednostranný. Tý želve to... Ne, už tam... Ale to... Tam hrozí neaktivita. Tak, a bohužel. Já si myslím, že správný úkol.